Dáte-li nám kraží přijmeme, nebo košík vajec vezmeme, srdce jsme tu, že jsme došli k vám na povedu. 10 příběhů napsaných hravou formou, zasazených do městyse Moravské Nové Vsi, využívá techniku takzvané interpretace místních hodnot. Jedná se o zajímavé způsoby, jakým lze představit historii. A jelikož pravdu má Magda Vašáriová, která při křu knihy podotkla, že když jsou lidé zvědaví, nejenže se hodně dozví, ale jsou také hraví, přinese snad neoveský zvědavec lidem nejen nová poznání, ale také spoustu veselí. Další dítě vaší maminky, tak. Škoda jednoho exempláře. Ne, vlastně krásně. Děkuju moc. Je to úžasné a preto, keď ma pani Maďřičová oslovila, lebo my sme neustále v kontakte, tak som povedala, že dobre, že prídem, no ale som nevedela, že to bude takéto veľké, ale potom som videla, poslala mi na Facebooku, ako to vyzerá, no tak ja jej vždy závidím, lebo ona je vždy trošku predo mnou. Ja som sa vrátila teraz do mimovládnych organizácií, do organizácií a tak ju stíhám, no. Jak se vám líbí ta hravá forma, ta interaktivní forma, kterou je kniha napsaná? To je úžasné. Hneď som začala uvažovať, že ako vlastne využiť túto hravú formu, lebo to ľudí pritiahne. Skvelé. Za vznikem knihy stojí Jihomoravská komunitní nadace, pod jej záštitou vzniká nespočet dalších zajímavých projektů. Ovšem činnost nadace je mnohem širší a především nezávislá na jiných organizacích. Prvá vec je, že vlastně ľudia začínají sa organizovat a nečekají, že to urobí někdo jiný. A že někde z hora, z Prahy alebo z Brna něco přijde, nějaký pokyn, abyste něco urobili. To je prvá vec, to je velmi důležité. Druhá vec je, že vlastně postupně se zapájají další a další ľudia a nejdůležitější je, že si to sami tu financujete. Nemusíte být nikomu vděční, nemusíte nikde prostě chodit a prosit a tak dále. Vy tu si to robíte, to je úžasné a samozřejmě paní Maďřičová je taky motor neuvěřitelný a ještě se přitom smeje, to je krásné. Prajem nadaci naďalej, aby teda žila, aby byla taká aktivná a já se pokusím na Slovensku vás dohonit. Magdu Vašáriovou do Moravské Nové Vsi doprovázel manžel Milan Lasica, kterému se tento knižní počin také velmi zalíbil. Mně se velmi páči, že se zachytávají věci, které už pominuli, že se nezabúda vďaka některým iniciativním lidem, že se nezabúda na minulost, lebo já si myslím, že keď nepoznáme vlastnou minulost, tak ťažko si můžeme představit svou budoucnost. Kniha byla vydaná v rámci Jihomoravská komunitní nadace. Proč si myslíte, že její činnost je tak důležitá a zásadní? No právě proto, co jsem povedal, že zachovává ty vzťahy, vzťah k tomu, co bylo tu na tomto priestore a vidím například, že ještě stále je velmi aktivní přístup těch lidí, kteří tu žijí, k svojej minulosti, že stále pestujú tie svoje krásne pesničky, že dokonca ešte som tu videl nejakú staršiu pani v kroji, to už u nás na Slovensku nevidíte. Vy jezdíte na Jižní Moravu pomerne často, čím vás oslovil zdejší folklor? Mne sa páči, že tu v každém mestečku alebo v každej dedine existuje folklórny súbor. Nie preto, že by to niekto prikázal, ale preto, že ľudia pociťujú potrebu spievať a hrať. Na začátku projektu Neoveský zvědavec byla především touha nejen napsat knihu spjatou s historií městyse, ale především vytvořit takové dílo, jehož obsah si čtenář zapamatuje a opravdu se díky němu vzdělá. Já sama jsem četla knihu o Moravské Nové Vsi a vím, že jsem ji četla poctivě,
Nicméně za tu dobu, asi za 15 let, mi mnohokrát došlo, že si z toho moc nepamatuju. A mezi tím jsem se seznámila s takzvanou interpretací místních hodnot. To jsou takové postupy, jakými se dá interpretovat ta místní historie, a moc se mi to zalíbilo. A od ledna jsme se tady začali scházet i vlastně s expertem na tuhletu věc, to je pan Ladislav Ptáček. A celý rok jsme pracovali, já jsem chodila hlavně k paní Miladě Filipovičové a ona mi ty příběhy vyprávěla. A protože víme, že škola má být hrou, že učení probíhá nejlépe formou příběhů a nejlépe hry, tak jsme to vymysleli takhle. A pak se nám tam ještě přidala grafička Ivona Jandáková, která tomu dodala také jako tu kvalitu velkou. Neoveský zvědavec ožil během takzvaného zapůšťání svátku. Že jste se s tímto termínem ještě nesetkali? Zlata Maďaříčová vám ho hned vysvětlí. Jsme rádi, že Magda Vašáriová s manželem Milanem Lasicou se k nám do Moravské Nové Vsi naučili jezdit i pro víno a potom už máme dneska i skvělé pivo, takže před svátky sem jezdí pro tyhle naše poklady. A loni jsme tak seděli taky 23. v mini pivovaru a já jsem říkala, že teda to úplně není zvykem vysedávat 23. v pivovaru, že moje matka by o tom řekla, že dneska v tom pivovaru sedí jenom takové zvláštní ženštiny. A pan Lasica řekl, že to je v pohodě, že to je zapůšťání svátku. No a nám se to teda hrozně zalíbilo. Neoveský zvědavec byl do života vypuštěn za velkého veselí v obřadní síni radnice Moravské Nové Vsi. Do života byl uveden za zpěvu tamního mužského sboru. Za mu stojí moja milá, ona mi pívá, na hlavě má čepení, pěrtušek má mašlený, bývala zma. Magda Vašáriová společně s manželem navštěvují Jižní Moravu často a rádi. O tom, že je to pro ně země zaslíbená, tedy není pochyb. Je len folklor, ale ľudia jsou tu taky veselí. Víte, inde prídete a všichni ľudia jsou zamračení a sťažujú sa. A sem prídete a místo toho, aby tuto spievali nám detičky, tak spievajú chlapi nádherně. To sa mi strašně páči.